v rámci toho projektu Hraj zdraví jsme vlastně zavedli jednu vlastně novou povinnost pro kategorii vlastně dorostovou. Ta povinnost spočívá v tom, že chceme, aby všichni tyto hráči podstoupili speciální kardiovaskulární vyšetření srdce. My v rámci Pražského fotbalového svazu nabízíme ještě tu možnost, že tím klubům s tím pomůžeme a navrhneme nebo zajistíme pro něj i ten vlastně to mobilní vyšetření vlastně v tom klubu nebo na tom klubu. Přispíváme částkou zhruba 600 korun, kterou na to poskytujeme z našeho nadačního fondu. Tu druhou část by si měli buď to samozřejmě doplácet nebo hradit, buď to ty konkrétní hráči, nebo je možnost na to čerpat ještě další grantové prostředky. My do klubů nejprve pošleme dotazníky. Ty dotazníky jsou zaměřené na osobní anamnézu, rodinnou anamnézu a hlavně výskyt náhlé smrti v té rodině. Potom přijdou s dotazníkem, sestřička jim natočí EKG a potom provedeme echokardiografické vyšetření a ještě s těmi hochy nebo dívkami ten dotazník probereme. Pokud ten sportovec je zdravý a v většině případů to samozřejmě tak je, tak celé to vyšetření pro toho jednotlivce zabere 15 až 20 minut. Myslím si, že to je velmi dobré. Městská část Praha 9 v rámci svých dotačních programů přispívá na takovéto preventivní prohlídky, protože dneska nevíte, co se v kom skrývá za nějakou skrytou chorobu a samozřejmě potřebujeme, aby mládež sportovala, ale ne, aby u tom pak měla nějaké trvalé následky. Dát dohromady vůbec logisticky, někam jet vůbec dohromady ty trenéry a ty žáky, prostě ty dorostence, takhle je to ideální, že třeba před tréninkem si je tady v prostředí prostě prohlídnou a vyšetří. Já si o tom myslím, že jsou jako hodně důležitý, že to je dobře, že ty kluci o těch klukách se ví, jestli nemají nějaký srdeční problémy a že by to mohlo mít vlastně nějaký vliv na to jejich fungování. Takže dobrý, pan doktor byl takový výjimečný, no a jinak jako nebál jsem se, měl jsem spíš trému z toho výsledku, naštěstí to dopadlo dobře, takže jsem spokojen. No, tak bylo to zajímavé, ale cítil jsem se dobře. Je to pro mě hodně důležitý, abych věděl, že jsem zdravý.